Hned to zpívání bych mi bavil. Můžu si odmontat i tebe? Ty vole, to nešlo. Vole, to je fakt hrozný. Jak mi přišlo na pasáž, tak to fakt nešlo. Je tady klasný to. Já myslím, že to je to, to je... Fajn máma. Fajn máma, už to jede. Jasného, naděje plného dne, když opět probuzen jest národ k novému činu skvělému životu a dílem slavu. Má se položit základ slavné budoucnosti své, základ velkoletého divadla našeho národní. A žije národní divadlo! A žije!